Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý, a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme takzvaným mírovým summitem ve Švýcarsku. Použijeme k tomu Aeronet. Mírový pseudo ve Švýcarsku skončil fiaskem poté, co všechny země globálního jihu BRICS odmítly podepsat závěrečné komuniké a německý kancléř předčasně odletěl. O víkendu se v letovisku Birgenstock nedaleko Lucernu ve Švýcarsku konala mírová konference o Ukrajině. Účastnilo se 91 zemí a celkem 8 organizací, včetně EU, Rady Evropy a OSN. Celý summit však v samotném závěru skončil naprostým fiaskem, protože naprosto všechny země globálního jihu, reprezentované skupinou BRICS, odmítly podepsat závěrečné komuniké, které navíc se ale ani trochu Kijevu nelíbilo, protože neobsahovalo žádné, naprosto žádné výzvy k odsunu ruských vojsk z Ukrajiny. Do závěrečného aktu se totiž nedostalo nic z toho, co Kijev požadoval jako primární body, tedy stažení ruských vojsk a zaplacení válečných reparací. Ruský prezident Vladimír Putin již v pátek na setkání s představiteli ministerstva zahraničí přednesl podmínky pro tzv. ruský mír na Ukrajině, který je jediným možným mírovým zakončením konfliktu, který začal na Ukrajině již v únoru v roce 2014 nezákonným státním převratem v Kijevě. Protože Rusko nebylo pozváno do Švýcarska na mírový summit, tak Vladimír Putin nadálku poslal parametry ruského míru. Rusko požaduje neutralitu Ukrajiny, demilitarizaci země a denacifikaci ukrajinské společnosti. Rovněž požaduje stažení vojsk AFU ze všech čtyř bývalých ukrajinských regionů, které byly na podzim v roce 2022 připojeny v referendech k Rusku. A Kiev musí garantovat bezpečnost a zájmy ruským mluvících obyvatelům Ukrajiny. Prostě nadálku vyslal Vladimir Putin tyto podmínky do Švýcarska. A to není všechno. Během summitu ve Švýcarsku došlo k zákulisí ke skandálu, když skupina hostů z Ukrajiny spolu s několika zástupci z pobaltských zemí začaly na německého Olafa Šolce křičet, že blokuje dodávky německých raket Taurus, co to prý má znamenat a jestli není placen Putinem. Šolc na to podle zdrojů ze zákulisí reagoval údajně slovy, že měl za to, že jede do Švýcarska na mírový summit a ne na konferenci o vyzbrojování Ukrajiny. Urazil se a časně v neděli ráno ještě před závěrečným komuniké odjel na letiště a ze Švýcarska odletěl. Tisková agentura DPA potom uvedla, že kancelářství zdůvodnilo předčasný odjezd Šolce v důsledku dohodnutých schůzek v Berlíně ale jak zjistili ruští novináři, podle původního itineráře bylo potvrzeno, že Scholz měl pobyt na samitu vyhrazený až do pozdního večera v neděli, takže žádné urgentní schůzky v Berlíně mít nemohl. Na vyvrcholení samitu a podpis komuniké ale nepočkala ani americká viceprezidentka Kamala Harrisová, která se na samitu zdržela jen pár hodin a dokonce už v sobotu odletěla ze samitu domů. Naprosté fiasko samitu bylo potom zarámováno textem komuniké, do kterého se dostaly jen obecné a vágní požadavky na Rusko, které přitom se týkají úplně jiných zájmů, než které zajímají Ukrajinu. Selhání samitu nikoho nepřekvapilo, ale naopak překvapily rozpory uvnitř, tedy mezi podporovateli Ukrajiny. Uražený odlek Šolce jenom potvrzuje, že Ukrajina si mírový summit spletla s vyzberovací konferencí, zatímco závěrečné komuniké pro změnu zní jako seznam požadavků OSN než požadavků Kijeva. Některé země, včetně členů BRICS, totiž odmítly podepsat společné komuniké o výsledcích konference o Ukrajině ve Švýcarsku. Organizátoři akce vystavili na obrazovkách tiskového střediska v Birgenstocku seznam států, které podepsali závěrečné prohlášení vyplývá z něj, že dokument podepsalo 80 z 91 přítomných zemí. Mezi těmi, kteří odmítli členové BRICS, tedy Brazílie, Indie, Jihoafrická republika, Spojené Arabské emiráty a dále Arménie, Bahrajn, Vatikán, Indonézie, Libie, Mexiko a Saudská Arábie a také Thajsko a velkým překvapením je i Vatikán. Ten totiž komuniké nepodepsal kvůli tomu, že svatý stolec požadoval, aby se samitu zúčastnila i druhá válčící strana, tedy Rusko. A protože to nebylo umožněno, Vatikán se odmítl ke komuniké připojit. Posun Vatikánu na stranu Ruska a takto otevřeně je podle pozorovatelů jasné se vymezení proti Kijevu a válečné lobby. Komuniké požaduje – Vrátit Ukrajině kontrolu nad jadernými elektrárnami a zařízeními, včetně záporežské jaderné elektrárny. Zajistit volnou, plnohodnotnou a bezpečnou obchodní plavbu a přístup do námořních přístavů v Černém a Azovském moři. Propustit všechny válečné zajatce na obou stranách. A navrácení všech deportovaných a nezákonně vysídlených dětí a dalších nezákonně zadržovaných civilistů na Ukrajinu. Toto je maximum, co se podařilo proti Rusku do závěrečného protokolu protlačit, nic dalšího se nepovedlo. Nikde ani slovo o stažení ruských vojsk Ukrajiny, nikde ani slovo o reparacích. Kievští novináři netají ze závěru samitu zklamání a signalizace v podobě předčasných odjezdů americké viceprezidentky a německého kancléře pouze potvrzuje, jak klesající důležitost má Ukrajina a především ukrajinské požadavky kladené na západní společenství. Samit měl být vyvrcholením ukrajinské a západní propagandy proti Rusku, měl se stát tribunálem odsuzujícím Rusko, měl dojít ke sjednocení zemí světa proti Rusku a namísto toho přišel krach. Společné komuniké o švýcarském mírovém rámci 15. až 16. června 2024 Pokračující válka Ruské federace proti Ukrajině nadále způsobuje rozsáhlé lidské utrpení a ničení a vytváří rizika a krize s globálními dopady na celý svět. Ve dnech 15. a 16. června 2024 jsme se sešli ve Švýcarsku, abychom posílili dialog na vysoké úrovni o cestách ke komplexnímu, spravedlivému a trvalému míru pro Ukrajinu. Zopakovali jsme rezoluce ARSS 11.1 a ARSS 11.6. Přijaté na Valném schromáždění OSN a zdůraznili jsme náš závazek dodržovat mezinárodní právo, včetně charty OSN. Tento summit navázal na předchozí jednání, která se uskutečnila na základě ukrajinského mírového vzorce a dalších mírových návrhů, které jsou v souladu s mezinárodním právem, včetně charty OSN. Hluboce si vážíme pohostinnosti Švýcarska a jeho iniciativy uspořádat summit na vysoké úrovni jako výraz jeho pevného odhodlání podporovat mezinárodní mír a bezpečnost. Proběhla plodná, komplexní a konstruktivní výměna různých názorů na cesty k vytvoření rámce pro komplexní, spravedlivý a trvalý mír založený na mezinárodním právu, včetně charty OSN. Zejména jsme znovu potvrdili náš závazek zdržet se hrozby silou nebo použití síly proti územní celistvosti nebo politické nezávislosti jakéhokoliv státu, zásady svrchovanosti, nezávislosti a územní celistvosti všech států, včetně Ukrajiny, v rámci jejich mezinárodně uznaných hranic, včetně teritoriálních vod a řešení sporů mírovými prostředky pro zásady mezinárodního práva. Dále máme společnou vizi v následujících zásadních aspektech. Za prvé: Jakékoliv využití jaderné energie a jaderných zařízení musí být bezpečné, zabezpečené, chráněné a šetrné k životnímu prostředí. Ukrajinské jaderné elektrárny a zařízení, včetně záporovské jaderné elektrárny, musí být provozovány bezpečně a zabezpečeně pod plnou svrchovanou kontrolou Ukrajiny v souladu se zásadami MAE. A pod jejím dohledem. Jakákoliv hrozba jadernými zbraněmi nebo jejich použití v souvislosti s probíhající válkou proti Ukrajině je nepřípustná. Za druhé, celosvětová potravinová bezpečnost závisí na nepřetržité výrobě a dodávkách potravinářských produktů. V tomto ohledu má zásadní význam volná, plná a bezpečná obchodní plavba, jakož i přístup do námořních přístavů v Černém a Azovském moři. Útoky na obchodní lodě v přístavech a podél celé trasy, jakož i na civilní přístavy a civilní přístavní infrastrukturu jsou nepřijatelné. Potravinová bezpečnost nesmí být v žádném případě zbraně. Ukrajinské zemědělské produkty by měly být bezpečně a volně poskytovány za interesovaným třetím zemím. Za třetí, Všichni váleční zajatci musí být propuštěni úplnou výměnou. Všechny deportované a nezákonně vysídlené ukrajinské děti a všichni ostatní ukrajinští civilisté, kteří byli nezákonně zadržováni, musí být vráceni na Ukrajinu. Věříme, že dosažení míru vyžaduje zapojení všech stran a dialog mezi nimi. Proto jsme se rozhodli podniknout v budoucnu konkrétní kroky ve výše uvedených oblastech s dalším zapojením zástupců všech stran. Charta OSN, včetně zásad respektování územní celistvosti a svrchovanosti všech států, může sloužit a bude sloužit jako základ pro dosažení komplexního, spravedlivého a trvalého míru na Ukrajině. Celý summit ve Švýcarsku tak skončil nejen fiaskem, ale jasně vyslaným signálem globalistů, že systém Pax Americana ve světě končí a Ukrajina je nástrojem odpisu tohoto systému. Komuniké o míru odmítli podepsat země BRICS a především Vatikán a Saudská Arábie, která před pár dny po 50 letech odstoupila od smlouvy s USA o petrodolaru, o čemž prakticky žádná mainstreamová média v EU neinformovala. Všechno bylo utajeno, maximálně se omezilo na krátkou zprávičku o půlnoci. Závěrečné komuniké je výsměchem Kijevu, protože ty požadavky na Rusko v komuniké vlastně ani nejsou úplně celé myšlenky na Rusko, protože odsouzení útoků na obchodní lodě se týká i odsouzení Ukrajiny, která útočí na ruské obchodní lodě plující z Turecka. Odjezd Kamaly Harisové ze samitu je dále signálem, že Bílý dům se samitem nesouhlasí a nelíbí se mu jeho obsah a samotná myšlenka. Pokud kolektivní západ nechce připustit svoji porážku, aby nedošlo ke zhroucení systému Pax Americana po druhé světové válce ve světě, tak potom západ nemůže připustit svoji porážku na Ukrajině, k čemuž by logický mír vedl a za současných podmínek by to byl ruský mír, tedy podle ruských podmínek. A proč? Protože na ukrajinský mír podle ukrajinských podmínek už nemá kolektivní západ peníze, prostředky a hlavně vůli. Proto jediným plánem USA a kolektivistů není zajistit Ukrajině vítězství, ale pouze zajištění, že nebude poražena na hlavu, což by vedlo k ruskému míru a totální porážce Západu. A v Kijevě jim už to začíná docházet, že Západ už neusiluje o vítězství Ukrajiny, ale pouze o neporážku kolektivního Západu. A toho se má dosáhnout transformací války na Ukrajině do zmrazeného a nekonečného konfliktu. Dokud totiž válka neskončí, nedojde k vyhlášení výsledků války, nedojde k označení, kdo vyhrál a kdo prohrál. A přesně o to teď jde Spojeným státům. Proto Kamala zdrhla ze samitu už v sobotu, proto Scholz zmizel v neděli ráno a o raketách pro Ukrajince nechce ani slyšet. A proto to mírové komuniké je tak jalové a o ničem. A pokud prodloužení války povede ke konfliktu mezi NATO a Ruskem, jak varoval srbský prezident, potom je jasné, že mírový summit byl ve Švýcarsku naprosto mimo mísu, protože posloužil jen jako platforma pro odhalení krize kolektivního západu. Na to předchozí navážeme Novou republikou a komentářem Rostislava Iščenka po Baltí výměnou za válku. USA si uvědomují, že zvyšováním sázek v boji s Ruskem riskují srážku s jadernou katastrofou, ale nemají jinou hru a doufají, že pokud se dokonce stane nenapravitelné, omezí se to na evropský kontinent. A mají k tomu důvod. Dokonce i ti nejzavilejší jaderní jestřáby, kteří jsou přítomni v ruském informačním poli, navrhují provést pouze plnohodnotný jaderný úder na Evropu, srovnat se zemí její a americké, jež jsou na kontinentu ozbrojené síly, a zničit evropskou ekonomiku. Zastánci tohoto přístupu si správně všímají, že jediný demonstrační úder jedním nábojem na jeden cíl nedosáhne patřičného účinku, ale vyvolá odpověď západu ne nutně nukleární, ale určitě silný. Pokud jde o hodnocení našich akcí zbytkem světa, tak zvýšením množství použité jaderné munice se rozhodně nezhorší, protože pokud bude dosaženo patřičného politického efektu, málo kdo bude riskovat, že by kritizoval vítěze. Na tomto potěšení je však jeden slabý článek, ale tak důležitý, že zcela zničí veškerou logiku uvažování. Připomínám, že zastánci masivního jaderného úderu na Evropu poukazují na to, že polovičatá opatření nebudou mít za následek efekt, musí se být tak dlouho, aby to bylo pro nepřítele citelné. Je to správně, ale tím, že pokryjeme Evropu jadernou municí, nespůsobíme USA prakticky žádné škody. Ano, americké jednotky umístěné na kontinentu utrpí ztráty, i když nemusí být zcela zničeny. Ano, USA přijdou o sklady, letiště, vojenskou a průmyslovou sílu spojenců. Takže hlavní myšlenka, která činí tuto válku pro USA přijatelnou, spočívá v tom, že schořet může všechno, ale americké území by nemělo být válkou zasaženo. Tato myšlenka není nijak vyvrácena úderem na Evropu naopak. Rusko přijde o část svého strategického potenciálu, který bude muset obnovovat v podmínkách konfrontace s USA, které mají možnost v každém okamžiku, který budou považovat za vhodný, s cílem dalšího snížení ruského jaderného potenciálu zaútočit na území Ruska, ať už jadernými zbraněmi či konvenčními vysoce přesnými. Jaderní střáby si z nějakého důvodu myslí, že Evropu lze vyřadit ze hry pouze taktickými jadernými hlavicemi, aniž by si vůbec uvědomili, že taktické jaderné zbraně jsou zbraní bojiště, jeho ničivá síla nestačí k tomu, aby jeden úder knockoutoval celý kontinent. Navíc i za Sovětského svazu, na Francii, Německo, Velkou Británii a tak dále, Namířené rakety středního doletu byly součástí strategických raketových vojsk a co do kapacity a počtu svých hlavic byly zcela srovnatelné s mezikontinentálními, i když byly součástí strategických jaderných sil. To znamená, že knokautující úder proti Evropě je možný pouze v rámci plnohodnotného strategického jaderného útoku. Ale plánování, byť preventivního, byť protiraketového strategického jaderného úderu, nedává smysl, pokud nezahrnuje území USA. Tehdy se ukáže, že všude na světě je jaderná válka, ale USA jsou v domečku. Pokud dojde k preventivnímu úderu i na území USA, rozplyne se celá myšlenka masivního zastrašování, kdy osud Evropy musí ponechat USA až nakonec a přimět je k hledání míru. To znamená, že ať si naši jestřáby chtějí pohrát na jaderné vydírání, dopadne to stejně špatně jako u američanů v 80. letech minulého století, kdy rozvíjeli teorii omezené jaderné války. Všechny jejich krásné myšlenky se rozbíjely o jednu otázku: Kdo vám řekl, že odpověď Sovětského svazu bude také omezená? Na tuto otázku nebyla odpověď ani tehdy, není ani nyní. Nejúčinnější jaderný útok může být pouze tehdy, pokud je plnohodnotný. Zatímco se nepřítel rozhoduje, zda je to chyba počítače nebo válka, zatímco se vůbec rozhoduje, zatímco probíhá povel k odvetnému úderu, může již část raket dosáhnout cíle, což oslabuje možnou odpověď. Čím více bojových bloků dosáhne cíle, tím menší je šance, že si nepřítel zachová schopnost promyšleného odporu. Minimalizace odvedného úderu na svém území však dává šanci na přijatelnou míru vlastních strát. Američané, kteří dlouho hráli na omezenou jadernou válku a odzbrojující úder proti nepřátelským jaderným silám konvenčními prostředky, po desetiletích trýznivých úvah dospěli k jednoznačnému závěru. Omezená jaderná válka může být vedena pouze proti nejadernému nepříteli nebo nepříteli, který nedisponuje dostatečným množstvím anebo potřebným dostřelem. Při konfrontaci s jadernou velmocí je třeba naplánovat první neočekávaný úder, který by měl nejen způsobit nepříteli maximální škody, ale také minimalizovat možnost jeho odpovědi, což by společně s nasazenými systémy PVO mělo zajistit přijatelnou míru stát a tedy i vítězství v jaderné válce. Nic lepšího zatím nikdo nevymyslel. Proto i svou strategii konfrontace s Ruskem USA budují na základě toho, že konvenční válka se zjevně slabším protivníkem, ať už ho podporuje kdokoliv, nepřináší pro Rusko dostatečnou míru nebezpečí, aby riskovalo výměnu strategických jaderných úderů. Proto je třeba jen dosáhnout toho, aby zahájená válka proti Rusku na Ukrajině nemohla s porážkou Ukrajiny vyhasnout tomu jsou potřebné nové státy jako oběti. Když se Washington střetl s tím, že nikdo z východu Evropanů nechce opakovat ukrajinskou cestu bez pevných záruk, že USA budou válčit na jejich straně a nejen pomáhat zbraněmi a dobrou radou, snaží se rozpoutat válku za pomoci poslušnějších postsovětských režimů. Každý týden se zvyšuje konfliktní potenciál v Moldávii, kterou se snaží uvehnout do občanské války s Gagauzí a Podněstřím, v naději, že Rumunsko zasáhne a začne válka plnohodnotného člena NATO a EU s Ruskem, které podpoří své což umožní USA postupně vtáhnout do konfliktu v té či oné míře několik dalších evropských států a přimět ostatní členy na to, aby mnohem aktivněji pomáhali válčícím zbraněmi a penězi. Rumunsko má ale dobrou tradici a sice nikdy nenaplňuje naděje, které na něj kladou spojenci. Do války nepřichází tehdy a často ani tam, kdy a kde ho čekají. V zásadě raději vyčkává, aby se připojilo k vítězi. Bukurešt nebude nadšená z vyhlídky, že znovu uvidí ruské město Kišiněv, ale to neznamená, že by se hned vrhla do boje o Moldávii. Na rozdíl od mnohých jsou Rumuni schopni střízlivě posoudit situaci, proto také Rumunsko stále existuje. Nakonec je možné se pokusit o očkodnění na západní Ukrajině. Poláci by také nechtěli skončit jeden na jednoho s Ruskem. Ale od druhé světové války všichni vědí, že polská nafoukanost má tendenci těžit z polského pragmatismu. To znamená, že Poláci se mohou dostat do situace, kdy si stejně jako v roce 1939 uvědomí, že jednají v rozporu se svými zájmy a dlouhodobými cíly své zahraniční politiky, přesto se vrhnou do víru války po hlavě. Pokud by dráždidlem pro Rumuny měly být Moldavané, pak pro Poláky to jsou pobalťané. Polsko velmi těžce prožívá výhled, že brzy uvidí místo polsko-ukrajinské hranice polsko-ruskou. Má však naději na částečnou kompenzaci na úkor Haliče a také na pokračování konzolidovaného tlaku západu na Rusko, pokud by se objevila hrozba obnovení západní hranice Sovětského svazu od pobaltí po Černé moře. Rumunsko by se obezřetně zapsalo mezi přátelé Ruska a Polsko by s pravděpodobností 99% bojovalo proti Rusku. Američané proto nyní aktivně pozbuzují pobalské státy k jakékoliv agresivní akci vedoucí k přímému střetu jejich armád s Ruskem. Poslední prohlášení o záměru vyslat po baltské armády necelých 40 tisíc dohromady v případě mobilizace lze nasadit co do počtu 100 tisíc nebo do 150 tisíc spolu s paramilitaristickými formacemi. Zazněla ze tří limit trofních hlavních měst Unisono. Co je ale důležité, zvláště militantním prohlášením se vyznamenali Estonci, kteří se dříve snažili nebýt v této věci příliš aktivní. Jsou nejblíže Rusku, mají nejlepší ekonomiku a životní úroveň, je co ztratit. Mezi pobalťany, na rozdíl od litevců a lotyšů, kteří byli nějakou dobu v řeč pospolité spolu s Ukrajinou. Litevci dokonce kdysi do 16. století ovládali. Estonce s Ukrajinou historicky nic nespojuje. Jsou to příbuzní Finů. Nicméně právě z Estonska zaznělo, že Rusko se může dostat na naši hranici s Polskem a s Ukrajinou. Podívejte se na mapu. Estonsko nejen s Ukrajinou, ale ani s Běloruskem nemá hranice, to znamená, že příchod Ruska na polsko-ukrajinskou hranici Estonsko považuje za ohrožení vlastních hranic a hodlá tomu zabránit vojenskou silou. Ostatní pobalťané také. Bez ohledu na to, jaký kontingent po vyšlou na Ukrajinu, budou to vojska na to. Jakmile začnou mít ztráty, po Baltí spustí vřízkot o potřebě je chránit, přikrýt silami bloku. USA je tajně podpoří a do Polska a po Baltí vyšlou nové divize a brigády na to, kromě již nasazených. To vše by mělo mít blahodárný vliv na Polsko, které v žádném případě nemůže opustit po Baltí a nechat je svému vlastnímu osudu, když vidí, jak kolektivní západ provádí prioritní nasazování na obranu pobaltských států, měli by Poláci překvipovat hrdostí a odvahou a přece jen se rozhodnout pro válku s Ruskem na Ukrajině, pro zachování alespoň částečného ukrajinského nárazníku. A pokud se nerozhodnou hned, mohou USA podnítit pobalťany k novým v uvozovkách hrdinským činům. Zánik pobaltských států američany nezajímá. To pro Poláky je obrana pobaltí zásadní, protože se vidí jako další oběť. Pokud se Evropa nezvedne na obranu pobaltí, pak se nezvedne ani na obranu Polska. Je to standardní úvaha, společný prostor pro východoevropské politické analýzy. Američané se snaží vyměnit pobaltí za evropskou válku proti Rusku, samozřejmě bez použití jaderných zbraní. A šancí tu mají mnohem víc než v Moldávii, protože pobaltěné sami chtějí. Nikoli národy, nejbež elity. Ani Ukrajinci vlastně nechtěli válčit, i Zelenský byl do léta 2019 proti válce. A válčí, Zelenský dokonce nechce přestat, stále by bojoval, tak se mu to zalíbilo nelze zvítězit bez obsazování nepřátelského území, ale obsazením pobaltských území obsadíme území NATO a EU, což američanům umožní vytvořit celoevropskou jednotu ohledně potřeby bezvýhradného a bezpodmínečného osvobození území členů EU. Bude to záminka pro konfrontaci a plíživou válku na dlouhou dobu. Nyní se třikrát krátce podíváme do Německa. Došel jsem k závěru, že není na škodu se občas podívat i do mainstreamu, v tomto případě do e a člověk by si řekl, ledy se hnuli. Ovšem jak kde, že? Tak si poslechněte, co se stalo v Německu. S překvapivou vlnou nevole se na svém nedělním koncertu v Lipsku setkal rokový král Rod Stewart během vystoupení se navlékl do oblečení v barvách ukrajinské vlajky a na velkoplošných obrazovkách běžely klipy zachycující válečné hrůzy. Velká část publika ho za to k jeho překvapení vypískala. 79-letý Stewart v Lipsku vystoupil v rámci rozlučkového turné, kterým hodlá zakončit svou bohatou kariéru. V místní koncertní hale jeho hity poslouchalo na 12 000 lidí. Během pár sekund si získal všechny přihlížející. Nálada se však podle německých médií rychle změnila, když začal notovat text skladby Rhythm of my heart. Slavnou píseň doprovodili záběry z války zbídačené Ukrajiny. Jsem oblečený v barvách Ukrajiny a chtěl bych tuto píseň věnovat ukrajinskému lidu a armádě. Putin běž do prdele, hřímal zpěvák s ikonickým účesem do publika. Nedočkal se však hlasité podpory, ale bučení a pískotu. Stuart se přesto nedal a pokračoval ve vystoupení. Na závěr skladby se na obrazovce objevilo video s ukrajinským prezidentem Volodymyrem Zelenským, kterému Stuart hrdě zasalutoval. Po posledních tónech skladby neskrýval zklamání. Díky, že jste tak milí, prohlásil ironicky směrem k publiku. Nutno podotknout, že slavný zpěvák si o to koledoval. Sasko je jednou z bašt alternativy pro Německo, tedy AFD, jejíž příznivci se netají nepříliš pozitivním pohledem na podporu Ukrajiny ze západu. V září čekají tuto spolkovou zemi volby do zemského parlamentu. A AFD je zde podle průzkumu jasným favoritem. Jako druhý zdroj z této německé trojice tu mám Dojče V atmosféře násilné mobilizace prchá mnoho Ukrajinců přes hranice, jak nejrychleji mohou. Někteří přeplouvají tisu, někteří odjíždějí v nákladním autě z prasaty a někteří jako členové symfonického orchestru. Je třeba připomenout, že dvě třetiny Kijevského symfonického orchestru tvoří zdraví muži ve vojenském věku, ale ty už na frontu neberou. Orchester oficiálně odjel na festival do Německa a už se prostě nevrátil. Zpráva německého města Monheim am Rhein poskytla členům orchestru a jejich rodinným příslušníkům na tři roky ubytování. Rozhodnutí pozvat orchestr z ukrajinské metropole nebylo diktováno sympatiemi, ale pověstí souboru. Hudebníci mají výbornou průpravu, svou práci dělají dobře a německá strana to oceňuje a náležitě platí, uvedl iniciátor této akce ve vedení města. To nepotřebuje komentář. A do třetice tu mám komentář Ivana Hofmana. Temné signály z volebních map Pohled na volební mapu Německa, kde východ volil AFD a západ CDU CSU, nápadně připomíná jinou starší volební mapu, mapu Ukrajiny, kde v prezidentských volbách 2010 volil východ Viktora Janukoviče a západ Julii Tymošenkovou. Takové dvoubarevné mapy, ze kterých je jasné, že kromě vnější hranice existuje i mentální hranice vnitřní, nevěstí nic dobrého. Ukrajinské dilema, zda se přiklonit k západu proti Rusku, nebo se držet Ruska proti západu, skončilo tím, že Ukrajinci mezi západem a Ruskem skončili v americko-ruském pekle. Němci mají štěstí v neštěstí, barevná revoluce v americké režii jim nehrozí neboť američané už tam jsou. Hranice mezi východem a západem je důsledkem odlišné historické zkušenosti. Někdo prnoplánově pohrdá východními Němci, protože mají prý komunismem poškozené mozky. Někomu se naopak zdá, že na rozdíl od naivních západních Němců mají vyvinutá protitotalitní tykadla. V jednom ohledu je německá volební mapa jednobarevná. Je to mapa protivládní. Němci jsou jednotně znechuceni sociálními demokraty, zelenými a liberály. Problém Německa je v tom, že alternativa pro Německo není alternativou pro CDU, CSU. Vypadá to tak, že Němci se sjednocují v tom, co nechtějí, ale zůstávají rozděleni v tom, co chtějí. Zvykne se o tom rezignovaně konstatovat, že takhle to je a je třeba se s tím naučit žít, Opravdu je třeba? I my máme zkušenost s dvoubarevnými mapami. Tradičně se jinak než zbytek republiky zabarví v Česku Praha a na Slovensku Bratislava. Nedělá to dobrotu, obyvatelstvo metropole je frustrováno volbou venkova a naopak. Podstatu problému vystihuje jednoduché heslo. Ať žije Praha, ale za své. Hádat se, kdo koho více potřebuje, respektive kdo na koho doplácí, je oblíbené téma plamených a planých diskuzí. Až globalizace způsobila, že lidé přestali žít vedle sebe a jsou přinuceni žít spolu, i když jim to nevyhovuje. Napětí mezi centrem a periferií se nikdy neodstraní kultivací periferie. Německo je ideální případ. Bohatí Němci mají pocit, že je chudý východ nevděčný východním Němcům vadí, že je ti ze západu vyrabovali, vytunelovali a rozkradli. Periferie je vždy předurčena zůstat periferií a pokud tomu tak je ve sjednoceném Německu, tím spíš to platí pro vztah centra a periferií v EU či pro vztah USA a zbytku světa. Tam, kde je soužití utrpením, nepomůže multikulturní agitace. Nakonec je to hegemon, který si z centra podrobuje periferie, ze kterých se protestně ozývá. Ať je Brusel, ale za své. Ať je USA, ale za své. Oscilace mezi kolonizací a emancipací je mnohotvárná. Tlak na globalizaci vytváří jako protiklad snahy o deglobalizaci. Násilnou integraci střídá touha po sebeurčení. Aliance se rozpadají, když se z partnerů stávají vazaly, kterým se nechce umírat za zájmy svého pána. Vyplatí se dívat na volební mapy, jednak proto, aby si člověk ověřil, zda žije tam, kam patří, ale také, aby věděl, co ho čeká. Především by měli brát dvoubarevné mapy vážně lidé, kteří nežijí za své. No a nyní se na skok podíváme k pobřeží Skocka. Čech Free Press zpracovalo článek uveřejněný na řeckém ProNews. Ruská jaderná ponorka s nadzvukovými hlavicemi Avantgard v palebné pozici u Skocka. RAF okamžitě zareagovalo vzletem letem kooperačního námořního letounu. U pobřeží Skotska byla spatřena ruská jaderná ponorka třídy Jaseň, což vyvolalo znepokojení britských ozbrojených sil. Ponorka, o níž se říká, že se jedná o ponorku Archangelsk, je nejnovější plavidlo třídy Jaseň, třídy známé pro svůj tichý provoz a schopnostné z celou řadu řízených střel v systému odpalovacích buněk, což představuje významnou hrozbu pro vojenské základny a námořní síly NATO. Ponorky třídy Jaseň mají pokročilé systémy, jako je jaderný reaktor čtvrté generace a sonarový systém Artish Amphora, kterým umožňují pracovat zcela tiše. Ponorka navíc může nést střely Kalibr a církon, z nichž ty druhé mohou dosahovat rychlosti až 10 700 km, což Rusku dává strategickou výhodu v námořních konfliktech. Podle zpráv byla ponorka Archangels vybavena úpravami, které jí umožňují nést hlavice nadzvukového systému Avantgard. Je známo, že tento systém využívá mezikontinentální raketové systémy, jako jsou RS-20 Yars a nový RS-28 Sarmat, nicméně se zdá, že ruské námořnictvo upravilo střely 3M22 Cirkon pro nesení na zvukových hlavic. Jak se tak na to koukám, tak dneska lezu do zelí Zdeňkovi Chytrovi, no ale když ono mi to nedá zvláště když se už pomalu nahlas říká, že jsme německou kolonií. Tak tu mám ještě dvakrát něco z Německa, i když to druhé se vlastně niterně týká Poláků. Je tu CZ24 News. Německo je bezradné. V zemi pruce roste počet útoků nožem. Článek pravděpodobně jako první vyšel na seznam zprávách či novinkách, Ovšem tam jsem si jej nemohl přečíst, protože odmítám seznamu platit výpalné za to, že budu číst jejich slátaniny, anebo neplatit, ale dovolit jim, aby se mi hrabali v počítači. Takže to mám odinut a ani nevím odkud. V Německu se čím dál víc objevují útoky nožem. V loňském roce ho použilo jako účinnou zbraň více než 14 000 pachatelů, což je o 1490 útoků víc než rok předtím, vyplývá to z policejních statistik. Každý den dochází v zemi ke třem desítkám útoků. Obrana je v podstatě nemožná, upozorňuje web týdeníku Focus. Nůž je často nebezpečnější než střelná zbraně, tvrdí Dieter Walter, který v Minstru dlouhé roky trénoval elitní policisty. Proč právě nyní razantně narůstá počet trestných činů spáchaných nožem, vysvětluje se odborníkům těžko. Snadná dostupnost, šokující účinek nebo účinnost a špatná obrana vůči útoku to platilo i v minulosti, tvrdí kriminolog z Curychu Dirk Bayer. Je přesvědčen, že v současnosti padají určité zábrany a v některých kruzích se nůž stal nepostradatelnou výzbrojí. Bez nože se neobejdou muži ve věku od 18 do 30 let. Svobodní, bez vzdělání a bez práce, popisuje kriminalista Rudolf Eck Klientel. Je to skupina, která dominuje i v dalších násilných činech, dodává. Podíl útočníků, kteří nemají německé občanství, je extrémně vysoký. Například v Berlíně cizinec zodpovědný za každý druhý útok nožem. Migrační pozadí potvrzuje také kriminalista Rudolf Eck. Například při nedávném zásahu v Mnichově se před nákupním centrem střetly dvě skupiny teenagerů. Jedna byla z Balkánu a druhá z Blízkého východu. Policisté ze speciální jednotky SEK zasáhli krátce předtím, než vznikla potička. Rozdělili skupiny a mladé prohledali. Každý, opravdu každý z těch mladíků, měl u sebe nůž. Bylo tam všechno: díky, zavírací nože, vystřelovací nože, nože, které používají speciální armádní jednotky, popisuje kriminalista. Propagandistická videa zabijáků z organizace Islámský stát, kteří stínali hlavy zajacům, navádějí islámské radikály, aby ke svým akcím použili nůž, píše Fokus. Před deseti lety byla například na internetu k vidění instruktážní videa Islámského státu. Kde se dávaly podrobné návody, jak zabít policisty nožem. V pokynech se objevily i různé typy nožů a rady, jak s nimi zacházet, jak je skrýt na těle. Učitelé z těchto videí našli žáky po celém Německu. Výsledkem jsou útoky ve Würzburgu, Duisburgu, Drážďanech či Hamburgu a jinde. V únoru 2016 zautočila Safia S které bylo v té době 15 let nožem na policistu na hlavním vlakovém nádraží v Hanoveru a policistu vážně zranilo. Vyšetřování odhalilo, že dívka byla od útlého věku cvičena islámským státem. Léta udržovala kontakt se svými instruktory prostřednictvím čatu. Policista, kterému je nyní 42 let, stále trpí následky atentátu. Safia S. odsouzená k 6 letům vězení je v současné době už dávno na svobodě. V Německu považují bezpečnostní úřady v současné době asi 200 osob za islamistickou hrozbu. Tuto skupinu nelze hlídat nepřetržitě. A i kdyby se tak stalo, pachatele, jak ukázal zločin v Mannheimu, mohou žít zcela nenápadně, než provedou zločin. Německá kontralzvědka tvrdí, že v 80 milionové zemi žije asi 27 tisíc muslimů, kteří mají islamistický potenciál. Ti, kteří se sami radikalizují a potom provedou útok, jsou noční můrou bezpečnostních úřadů. Jsou v podstatě neodhalitelní, uvedl poslanec Sebastian Fiedler. Po útoku v Mannheimu, kde islámský radikál zaútočil na policistu, který zraněním podlehl, volají policejní odbory po tvrdých právních opatřeních. Chtějí pachatele a nebezpečné osoby deportovat do zemí původu, i kdyby to byl Afghánistán nebo Sýrie, tato myšlenka není nová, ale v Berlíně považována za citlivou. Měl by demokratický stát vyhostit propuštěné zločince do zemí, kde neplatí žádná lidská práva? Strany vládní koalice chtějí raději zpřísnit zákony o zbraních. V lednu 2023 navrhla ministrině vnitra Nancy Frázeová několik změn příslušných ustanovení, zejména pro ruční palné zbraně. FDP však tento pozměňovací návrh blokuje a místo toho vyzývá k přísnému uplatňování stávajících zákonů. Já nevím jak kdo, ale já se musel pozastavit nad větou, měl by demokratický stát vyhostit propuštěné zločince do zemí, kde neplatí žádná lidská práva. V návaznosti na to se pak ptám, pro toho zločince v době smrtícího útoku ta lidská práva platila. A jak jsem slíbil, ještě jednou něco o Německu. Dnešní polský portál ONET přinesl článek Magdaleny Galžinské o tom, jak německá policie přivezla přes hranice z druhého břehu Odry migranty do Polska a tam je nechala. Němečtí policisté totiž přivezli do pohraničního města Osinov Dolny rodinu migrantů z Blízkého východu. Informoval o tom v pátek místní spravodajský web Chojna 24. Osoby plí obtěžovali obyvatele a odešly neznámým směrem. Pohraniční stráž potvrdila, že migranty přivezla a odvezla německá policie. V úterý 18. června, tedy dnes, proběhl rozhovor mezi šéfem polské pohraniční stráže a jeho německým protějškem. V pátek se uskuteční rozhovor mezi šéfy polského a německého ministerstva vnitra, řekl v rozhovoru pro ONET náměstek šéfa ministerstva vnitra Česlav Mroček v souvislosti se situací s převozem migrantů do Polska německou policií. Náměstek šéfa ministerstva vnitra Česlav Mroček se vyjádřil k tomu, že německá policie přiváží do Polska migranty. Máme s německou stranou dohodu, že šlo o incident, který se nesmí opakovat, ujistil Česlav Mroček v rozhovoru pro Onet. V úterý kolem poledne by mělo polské ministerstvo vnitra vydat oficiální prohlášení k situaci, která nastala v Osinově Dolném, v západopomořanském vojvodství a k výsledkům jednání s německou stranou. Takové jednání nebudeme tolerovat, řekl Česlav Mroček v pondělním rozhovoru pro agenturu PAP. Zopakujme si tedy, že němečtí policisté přivezli do pohraničního města Osinov Dolny rodinu migrantů z Blízkého východu. Jak informoval v pátek místní spravodajský web Chojna24. Náměstek šéfa ministerstva vnitra zdůraznil, že dnešní rozhovor byl dobrý, máme na věc podobný názor a sice, že toto jednání německých policistů bylo mimo postupy rozhodně nedodrželi pravidla readmise, tady mám poznámku, to je postup při navracení migrantů, kteří nelegálně překročili hranice do země. Česlav Mrček rovněž sdělil, že v této otázce bylo dosaženo konsenzu. S německou stranou máme dohodu, že šlo o incident, který se nemůže opakovat, ujistil v rozhovoru pro Onet. Takové jednání nebudeme tolerovat. Vše musí být v souladu se zákonem a postupy, řekl Česlav Mrček v pondělním rozhovoru pro agenturu PAP. Premiér Donald Tusk zase napsal na sociální síti X: Za chvíli budu hovořit s kancléřem Šolcem o nepřijatelném incidentu německé policie a rodiny migrantů na naší straně hranice. Záležitost musí být podrobně vysvětlena. A teď něco z Facebooku senátorky Jany Zvirtek Hamplové. Heureka, to to trvalo přiznat. Amerika chce suroviny. Budíš konečně světlo, Amerika chce suroviny, v úvahách jsou ztraceni lidé na bojištích i Evropa. Jde o obchodní profit USA. Měli jsme pravdu, Senátor za Jižní Karolínu Lindsey Graham přiznal v minulých dnech skutečné důvody a motivaci pro americké vojenské angažmá na Ukrajině. Sedí na 10 až 12 bilionech dolarů kritických nerostných surovin na Ukrajině. Mohly by být nejbohatší zemí v celé Evropě. Nechci ty peníze a aktiva dát Putinovi, aby se o ně podělil s Čínou. Pokud teď Ukrajině pomůžeme, Může se stát nejlepším obchodním partnerem, o jakém jsme kdy snili. Tak, bodíš konečně světlo. Amerika chce suroviny. V úvahách jsou ztraceni lidé na bojištích i Evropa. Jde o obchodní profit USA. Tomu napomáhají i naše české miliardy, které se nám nikdy nevrátí. Tomu slouží naše vláda. Tomu slouží dosazený prezident. Není vůbec vyloučeno, že proto byla vyprovokována a je nadále živena válka. A proto Česká republika chudne a čeští občané jsou poslední v řadě. V ekonomickém zájmu USA. Tam se jezdí pro pokyny i nevýhodné obchody a Bůh ví, co plánují v dalších měsících. Z tohoto vlaku jsme měli už dávno vystoupit. Nejede nikam, kde by bylo cokoliv dobrého pro naši zemi. Postscriptum. Říkali jsme to od počátku, že tyto zájmy jsou dané už dlouho a od roku 2014 je neviděl jen slepý. Byli jsme však a nadále jsme za vyslovování pravdy mediálně lynčováni. Teď to konečně přiznali sami američané. Zdrojem následujícího je CNN Prima News. Ministr vnitra Vít Rakušan i policie nesou za tragédii na Filozofické fakultě politickou odpovědnost, řekl ve vysílání CNN Prima News politolog Lukáš Valeš v souvislosti s novými informacemi z policejního spisu. Počínání strážců zákona před střelbou označil za trestuhodné a skandální. Zmínil také, v čem udělal Rakušan, ale i zásahové jednotky největší chybu. Ze spisu vyplývá, že střelec byl v hlavní budově fakulty na Palachově náměstí ve 13:23, tedy zhruba ve stejný čas, kdy tam dorazili policisté. Nyní se dozvídáme, že policie byla v budově Filozofické fakulty již hodinu a půl před střelbou. Prohledala pouze první patro a do druhého ani nešla, přestože tam kabinety katedry historie pokračují. Pokračoval politolog. Vystupování Jakuša na postřelbě, kdy tvrdil, že zásah proběhl bez problémů, i samotné počínání policie před tragédií označil za skandální. Testuhodná nekomunikace s fakultou. Policie rozhodla o odložení případu, zdůvodnila to nesrovnalostmi. Univerzita Karlova v pondělí informovala, že proti rozhodnutí podá stížnost. Dalším selháním v případu se má podle Mladé fronty dnes týkat systém kontroly držitelů zbrojních průkazů. Vyšetřování ukázalo, že v roce 2022 střelec navštěvoval psychiatra, duševně nemocný ale nebyl. To ale nevěděl jeho praktický lékař, který mu o rok později dal kladný posudek k získání průkazu. Podle Valeše z nově zveřejněných informací vyvstávají otázky, zda obětí nemohlo být podstatně méně, případně zda nešlo tragédii zabránit. Hlavní budova filozofické fakulty měla být vyklizena stejně jako budova v celetné ulici Míní Valeš. Nekomunikaci policie s vedením fakulty Valeš označil jako hodnou. Nevím, jestli pan Rakušan ve funkci skončí, ale minimálně by to stálo za velké pokání, protože policie i on sám nesou jednoznačnou politickou odpovědnost, sdělil politolog. Podle Valeše mohou závěry vyšetřování střelby na Filozofické fakultě vládě Petra Fiali uškodit. Toto je věc, kterou bez rozdílu politického vnímání sleduje každý občan České republiky. Co se stalo lidem na filozofické fakultě, se mohlo stát komukoli z nás. Uvedl Valeš s odkazem na to, že vrah původně plánoval střílet centru Prahy. Starostové a vláda mají jediné štěstí, že nové informace byly zveřejněny až po evropských volbách a těsně před prázdninami, takže vláda očekává, že to vyšumí, ale nemělo by. Blíží se krajské volby a pro vládu jako celek i hnutí Stan to může být velmi přitěžující okolnost, dodal Valeš. K té poslední větě, že starostové a vláda mají jediné štěstí, že nové informace byly zveřejněny až po evropských volbách, bych chtěl dodat, že se o žádné štěstí nejedná, ale o naprosto přesné načasování, proto aby jim to neublížilo. Na rozdíl od pitomostí, které před volbami zveřejní proti svému oponentovi, aby jej poškodili. A média tomu intenzivně napomáhají, včetně zdroje tohoto komentáře CNN Prima News. A na závěr si dejme komentář Jana Kellera. Pozdní rozhádanost. Dnes a denně se dozvídáme, že naše společnost je krajně rozpolcená, neúnosně rozeštvaná, rozhádaná, vaší se v ní nenávist, která hrozí výbuchem. Před každými volbami pravidelně slýcháváme, že cílem prakticky všech politiků je společnost uklidnit, po volbách vítězové vyzývají, aby se všichni, včetně jejich oponentů, pevně semkli a sjednotili za nimi. Jedna věc je na tom zvláštní, v dobách, kdy bylo proč se hádat, panoval celkem klid. Když se počátkem 90. let rozhodovalo o tom, jakou cestou se naše společnost vydá, žádné velké spory se nevedly. Ve frontách kupónové privatizace se všichni svorně shodli na tom, že začneme budovat prosperující kapitalismus. Takzvaní stoupenci starých pořádků sice trochu brblali, žádný velký odpor však nepředvedli. A také šli výhodně směnit své akcie za 10 000 korun k Viktoru Koženému. Když se o deset let později rozhodovalo o tom, jestli se půjde cestou českého kapitalismu, nebo se předají velké firmy, banky a spořitelny a celé části strategické infrastruktury prakticky za hubičku cizím společnostem, také vše proběhlo docela v klidu a spořádaně. Po privatizačních skandálech z 90. let předvládla schoda v tom, že bude lepší, když nám prosperující ekonomiku vybudují odborníci z ciziny. Mají v tom více zkušeností a jsou více motivováni než my u nás doma. Zhruba ve stejné době se rozhodovalo, zda se po pádu východního bloku a rozpadu Sovětského svazu pokusíme o jakousi míru neutrality. A nebo se bez zbytku podřídíme velení NATO bez ohledu na to, jaké plány s námi ve vojensko-strategické oblasti bude mít? O tom se nediskutovalo už prakticky vůbec. Vybrané vojenské kády Československé lidové armády byly přeškoleny na transatlantické holubice míru a všichni žasli, jak šikovně se chopili nových kariérních možností. Zrušení povinné vojenské služby a rušení kasáren po celé republice se bralo jako důkaz, že éra vojenských konfrontací je už chvála Bohu definitivně za námi. Když se rozhodovalo o tom, jestli si zachováme aspoň poslední zdání své bytnosti a nebo budeme postupně předávat zbytky své státní suverenity do Bruselu, vše proběhlo v euforické náladě, která byla ještě radostnější než doba kupónové privatizace. Zabralo to zhruba tři dekády, během kterých jsme bez většího odporu, často naopak s velkou úlevou, přihlíželi, jak přechází rozhodování o naší ekonomice, politice i armádě do cizích bank, nadnárodních korporací, do vzdálených center politického rozhodování a do bunkrů cizích vojenských štábů. Proč taky protestovat a o čem se hádat? Vždyť to přece byly kroky k větší prosperitě, silnější demokracii a dokonalejší bezpečnosti. Když bylo vše ujednáno, schváleno a dokonáno, je naraz společnost naplněná nenávistí do obludných rozměrů, v ní narůstá zloba, množí se varování před rozvratem a před působením temných sil. Odkud se najednou vzali? Ti, kdo řídili společnost před rokem 1989, tehdejší padesátníci a šedesátníci mají dnes kolem devadesáti, pokud ještě neumřeli. Ti, kdo vyrostli v socialismu a byli v roce 89 středního věku, odešli mezi tím do důchodu. K těm nejstarším politikům nespatří ti, kdo stáli v řadách revolučních studentů a nebyli poznamenáni minulostí. Přes všechno je dnes společnost rozeštvána jako nikdy dříve. Rozpolceno se vyhrocuje, a nenávist bují v situaci, kdy poměry jsou již bezpečně ukotveny do politických smluv a kdy budoucí vývoj je spolehlivě naprogramován v obchodních smlouvách, včetně smluv o nákupu zbraní, ze kterých je dopředu jasné, za co se budou po další dekády vydávat peníze a na co budou peníze nastupujícím generacím zoufale chybět. Existují dvě vysvětlení, proč k této pozdní rozhádanosti došlo. Ti, kdo o sobě soudí, že mají monopol na pluralitní demokracii, se domnívají, že za vše mohou dezinformace šířené živly působící v cizích silách. Pochopitelně ve zlých cizích silách, na rozdíl od hodných cizích sil, které inspirují naše demokraty. Podle druhé verze se napětí hromadí mezi těmi, které směr a ten pobudování prosperity a bezpečnosti příliš nepřesvědčilo a těmi, kterým plně vyhovuje. Většina společnosti, která střídavě s nadějemi a střídavě v úžasu přihlížela, kam to ti nahoře vedou, si dává dobrý pozor, aby se do tohoto sporu nezamíchala. A protože mám k dispozici ještě něco málo vteřin, tak na závěr vám nabízím citaci Jana Amose Komenského, vztahující se k předchozímu komentáři. Bůh zajisté chce, aby mezi námi byla na místo násilí láska, na místo hádek prostota víry a místo roztržek společná snášenlivost. Čas se naplnil, a proto se teď od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek. Ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.